Věnujeme pozornost další. Hezké skoro poledne, vítám vás tady. Mým dnešním úkolem je říct se vám něco málo o týmových rolích. A dříve než k tomu přistoupím, tak bych se ráda zamyslela nad otázkou, k čemu je vlastně dobrá týmová práce. Tuto otázku si položil už někdo přede mnou a vyzkoumal, že principy týmové práce jsou nezbytným předpokladem pro dlouhodobou efektivitu a prosperitu organizací. Dobře fungující týmy navíc vytváří dobře známý synergický efekt a jsou zdrojem týmové tvořivosti. Když už mluvím o synergickém efektu, dokázal by mi někdo z vás říct, co to vlastně je? Znáte ten pojem? Ne, neopakuj to včerejší. Že dva dělají něco dohromady, tak to vytvoří víc, než kdyby to dělali zvlášť. 1 + 1 se rovná 3. Přesně tak, přesně tak. Přesně tak. Tak to si zaslouží malou odměnu. Prosím, děkuji za odpověď. To mi taky. To měla Tak a vraťme se teda k těm týmovým rolím. Co si pod tím představit? Týmové role se definují jako určité vzorce chování, které se mění a jsou ovlivněny mnoha různými faktory, například změnou zaměstnání. Na základě výzkumu pana Belbina, kterého už jsme tady dneska jednou zmiňovali, bylo identifikováno 9 základních týmových rolí, čili 9 základních způsobů chování. Každá ta role přispívá do té týmové práce určitým způsobem a každá tato role má určité slabé a silné stránky. Ty slabiny jsou, když se s nimi dobře pracuje, tak nejsou překážkou, můžou vlastně i kladně přispívat k tomu celkovému výsledku týmu. Pojďme se teda podívat na ty jednotlivé role. První je takzvaný tvůrce. To je individualista, který rád řeší nějaké složité problémy, je to autor tvůrčích a originálních nápadů. Problém u něj může být, že je příliš občas zaujat tím svým nápadem a vlastně nezabývá se tím praktickým řešením. Další role je takzvaný vyhledávač zdrojů. Tento člověk je takový komunikativní, nadšený, extravertní a zajišťuje vlastně kontakt týmu s okolním světem. Nevýhoda u něj může být taková, že z začátku vzplane pro nějakou myšlenku, takže je jakoby důležitý pro ten tým, ale postupem času to nadšení opadává, takže už vlastně ztrácí tu svoji hlavní roli. Další role, která byla nalezena, identifikována, je takzvaný poradce, odhadce, a to je analytik s přesným úsudkem, je to nositel kritického myšlení a vlastně vždycky zhodnotí všechny ty varianty. Další je realizátor, to je takový ten výkonný typ, který je spolehlivý, konzervativní a převádí všechny ty myšlenky v život. Nevýhoda u něj je, že vlastně může hájit ty své zájmy takovým způsobem, že se vlastně nedokáže vzdát nějakých myšlenek, které můžou potom vést k nějakému tomu celkovému pozitivnímu řešení. Další role je takzvaný dotahovač. To je perfekcionalista, detailista, který vlastně pátrá na těch chybách a typické pro ně je vždycky ty nějaké úkoly odevzdává včas, plní deadliny. Další rolí je skupinový pracovník, který vlastně přispívá k té dobré náladě v týmu, k tomu, aby ty vztahy tam byly dobré. Je to takový diplomat, kooperativní typ. U něho je docela nevýhoda, že občas úplně jakoby, je nerozhodný v těch základních zásadních otázkách a vyhýbá se stresovým situacím. Dále tam máme tvarovače. Tvarovač to je vlastně člověk, který se snaží, aby ta výkonnost týmu byla co nejvyšší, je takový autoritářský, má většinou odvahu a energii překonávat nějaké překážky. Může se ale stát, že dostane se až do fáze, kdy je agresivní
agresivní v tom smyslu, že se snaží nějakými nekalými úplně třeba prostředky přinutit tým, aby jednal tak, jak on si myslí, že je správné. Předposlední role je tzv. Koordinátor. To je nějaký sebejistý lídr, který konzultuje, podporuje, slaďuje zájmy jednotlivců a celků. Tam zase může nastat problém, že často deleguje a zapomene sám nějak pracovat. A úplně poslední role je specialista, takzvaný. To je člověk, který má nějaké specifické vědomosti a dovednosti, výjimečné, je cílevědomý, iniciativní a může mít tendenci zaměřovat se pouze právě na ty oblasti, do kterých vyniká. Tak, to by bylo všech 9 týmových rolí. Důležité je, když budete sestavovat tým, tak právě se snažit o nějakou pestrost a vyváženost těchto všech rolí. A když už mluvím o sestavování týmu, tuší někdo, kolik je taková ta maximální ideální hranice počtu lidí v týmu? 7. Ano. Tak, tady máš teď. A na závěr bych chtěla říct, že je důležité si uvědomit, že každý člověk může dobře zastávat minimálně 2 role. Takže když budete mít nějaký tým, kde jsou 2 lidé, přičemž každý z nich dokáže zastávat efektivně více těchto rolí, tak tento maličký tým může mít v konečném důsledku vlastně lepší výkony než nějaký početnější tým. Tak to je z mé strany všechno, děkuji vám za pozornost a přeji vám hodně úspěchu při hraní vašich rolí. Díky, Váňo. Pokus jenom krátký